Tak čau, tady je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u čtvrté, ne, pardon, u pátého dílu našeho survival světa a v tomhle díle asi budeme zase pokračovat tady v tom baráčku, co jsme začali minule, že ano? No. Jinak Zakir, jak vidíte, jak se tady zase hrál, co se tady zase postavil? No, takže mám to chceme povedať takto, že s týmto svetom sa učíme a pod tým je TNT. Hezký výbuch. Kuňa, máma mě to zabilo. No, takže... Já se to nedočítá. Jinak dneska máme 17.1, půl třetí odpoledne a před chvilkou, asi před 4 hodinou jsme dotočili první díl Frequently Asked Questions. No. Takže doufám, že se vám to líbilo a si můžeme začít hrát, ne? Počkej, já tady ještě vyřídím ten Skype. Aha, já jsem tu nechal ty jašunky, oni se nespawnují už. Já jsem pozeral, že či jich mám, tak to je jedno. Ještě zatím, co tu si něco ješil, no tak já jsem... Ano. Sugarcane a obil je to, pozbíral. Jo. Jo, vidím. Kolik to už vlastně máme? Ne, tady tři druhé. Celkem dost. 42 obil je. Z toho bylo nějaké seedy. Sugarcane tam bylo asi stack až 48. Počkej, tak? To bylo všechno. Já jsem měl dělat teďka předtím ještě, že si dělal tu hamači, tak jsem tady dělal trošku chleba, tak tady dělám takhle půlku. Tak já to jezmenám. Tak budeme mít chleba za šunkou. No. Počkej, tak já tam by to... Tak ty mám tu malé drevo, takže si paň ho najdem. Já akorát dělám teďka asi nějaký lag, že mě jdu otevřít krabice. Ani mě. To mi to spadlo. Aha, mě taky. Spojení ztraceno. A slyšíš mě dobře, ne? Hej. Počkej, tak já už se připojuju zpátky na... Tak, já jsem na serveru. A spawnul jsem se, nevím proč, barák. A já, jsi tu taky? Tak. Já jsem se spawnul v zemi. Jo, dobrý, už to normálně otvírá, je to v pohodě. Co jsem chcel? Jedrové to. Tak trošku. Ne, to je jedno. Tak. Co mi se tady před nosem? Tak já jdu asi dál prokopat tu chorbu tady dozadu, ne? To počkej, když to bude stěna, tak to skoro tam ať... Asi odkopně mě. Tak. Dobre. Tak to bude stěna, ne? No asi jo. Asi nějak takhle. Zkus to rovnat i tady a prostě tady takhle jenom nechat tu chodbu a tady bych to rovnal nahoru. Chceš se Kirku? No. A tu mám dát to surové teraz hore? No. Lebo... No já nevím. Možná bych se to malinko zvětšil, že bych to takový udělal, že se to jako vlastně k tomu kopci mohlo zvětšovat, že by to třeba mohlo být do výšky až tady ty hlíny, co máš tu poslední. Že to mohla být jako taková pyramida, směrem k tomu kopci. Chápeš mě, jak to myslím, ne? Hej, hej. Jo, si to jdem po toto. Tak já to jdu prokopat dozadu. Nie, to możesz szukać. Tak. Tak. Okej. Okay. A tu? Prokopu. Dobrze, to dam. Nie tak to presnie. Są się tu dał pomocne bloki. Szukać. Prosi. To je jedno. Prší? Jo, taky vidím, že je tady kamarinko laguje 20 fps. Ten jo. To jako tak a já jsem venku, já jsem se prokopal někam ven. Jsem tady u těch stromů vzadu. To může jako konec. Jo. Já jsem tady u toho jezírka, jak tady máme v tom lesejku.
Kane, tak jak to uděláme teďka, když jsem tam na konci? Pojedeme dál, ale zakopeme pak nějak tu chodbu, nebo jak to uděláme? Já nevím, to by mohl být nějaký východ, například dozadu. Jo? Tam se to vyrovnalo. Pojď tu. Já jsem tu Počkej, kde směrem. jsi? Já jsem v té chodbě, jsem nahoře, jo, už to vidím. Pozri. No. Hej, to je dobrý. Dobře, ty. A kdyby to dáme z toho surového, to by asi Jo. dosti zobralo, ale... A tak máme tam toho dost ještě. Kaž. Jo, toho tady je ještě mrtě. A to ještě se pojde nakopat, takže... Takže mám to teď dorobit takto, hej? Já to ještě tak zkusme nějak vyrobit a uvidíme. Tak je to. Idem. No, tak to potom uděláme tady tím enchantingem, že ten kopec skončí tady u toho enchantingu a dál pak není. Tak jestli nám pak když tak ten kopec doděláme, že tady už je potom rovná plocha. Tady by potom ta pyramida moc nevycházela. Tak jak stojím. To by zase mohlo být schody, by se to asi nevošlo, že to by byl nějaký východ a to nějaká věža například, nebo já Jo. nevím. To se jako využije A nebo se sem tohleto. asi nevejde ty schody. Nebo rebrík. A teďka jdu designovat tu chodbu, mám něco ještě. To celkom ten dáš vadí, protože já nevidím. Je to tak prostě. O můj bože, Co? tam se, kam se, já jsem tady kopal a my máme kousek pod tou chodbou mrtě velkou jeskyni. Jaj, tady to je velký. A tam je něco svítí, tam je možná opuštěný dům. Většinou to trošky v těch prostě někde nesvětí a že jsou zabugované. A některý svítí. Já vím, že tady něco svítí, já tam vidím, jak tam něco svítí. Ježišmarja, to je mrký. Hej, tady je úplně takový kanion. Schválně tam skočit dolů. Ne. A nebo se tady můžeš obejít, tady hnedka za rohem to je. Počkat, já musím něco. Tady to přitom není, to je. Já jsem tady No. kopal a najednou jsem se propadl. Věděl. Ne. Je, on spadl. No, však ty jsi mu buchal, ty Sigan. Ale prd. Máš nějaký důkaz? A ne. No, tak Oj, vidíš. kvapka tu. Tak vidíš. Prší tu. A je tu voda. Já vím, a tam právě tamhle dozadu je světlo. Tam dozadu, Je takže... tu. Oho je. Teda sa môj počítač vyhecoval, ide mi to na 40 FPS. Jo? Co se stalo? Neviem. Kaž. Sa tam pozriem. Alebo tam bude iba nejaký porodu. A ne, má na hlavu mě tam přijde takový děsně úzký. Právě tam ta Asi tam chodba idem vypadá... pozrieť. Ne, to jo. Právě tam ta chodba vypadá jako by v tom opuštěném dole, jak jsou takový ty úzký. Ty tři bloky široký. Je tu lava. Je to lava? Taký malý ten. Ale je tu, vidím, železo. Jo, nějaký uhlí tam myslím i bylo, na okraji. Tak je tu lavu asi. Neviem, tam je za tu lavu tiež železo ohuje. Tak. Ještě tak zkus tu lávu zacpat. A můžeme, do té jeskyně se můžeme jít podívat třeba v příštím díle. Tak počkej. Nedoneseš mi vedro? Já ju zoberiem, keď ta. Co bude hodit, ne? Jo, tak počkej, já tady jenom dopotu ještě a už jdu. Já vidím trošku iba hore a... Přijdem si, potom si tu robím schodíky. Okej, počkej, vlastně se nevyspím takhle. Tři železa. Si tu nějaké schody urobím. Tak já už tam běžím s tím kyblíkem. To mi to iba cez tú dieru hoď. Aha, ty si už tam dal dreva. Počkej, kde jsi? Jo, už tě vidím, tak já to hážu, jo? A ty ježiš strom. Máš ho tam? Spadnu někam dolů. Nevidím. Nemáš ho už u sebe? Já se ho totiž hodil přímo na Aha. tebe. Tak jo. Mám. Pojď tak nahoru, pojď se vyspat tu najednou, tak ať je něco vidět, jo? Tak počkej, já idem po tú lavu. Okej. Bachaj, že by som... No som ticho. Či si neviem, ako ma to zapalilo, ale dobre. Hoříš?
Bacha je Ale normál. nie. Bacha je normál, ať Ne. neumřeš. Ale prišery tu nie sú. Nej, ale jídlo ubejvá. Jídlo ubejvá, takže nějaká obtížnost asi je. Tak normálne si je. Ale prišery nie sú, neviem, to som celkom smutný. Neviem, koho by som bil, lebo teba nechcem. Beru to jako kompliment. Aha, to je ďalšie prasa. Zase ho rozdelím. Prasat je tu dost. Tak se vyspíme. Nemám položiť tú hlavu tu. Ne. Tak jej položím. Tam jsem se lekký, když má dá. Chce radši vyspat. Opakuju jsem to tý prase, co se zabil tady při tom Frequently Asked Questions. Aha, že ty jsi to zabral. Já jsem myslel, že se to despawnulo. No právě, aby se tady spawnul, jak jsem to vzal. Ha, vše pěkně, vše krásně. Nedám tu vedro, to dám asi tu. To potom na teba hodím. No, si zkusíš, škodní fix, mám 31. level, jako já se tady poctivě šetřím už od začátku. Já mám 30. No. Ale mám 3 veci pri sebe enchantované. Čo som robil ja strechu? Co najem? Designuju tu stěnu a pak uvidíme, jak to bude vypadat. Pak zase můžeme nějak nadizajnovat tady ten vchod. No to je jedno. Normální Ještě potom dřevo. skočím po drevo. Jo. Já si možná potom taky budu muset skočit ještě. To zobralo iba tak. Já jsem si myslel, že zrovna iba to Ne. ohraničení, ale... Tak asi nebudu muset, to normálně ještě mám. Jsem myslel, že už nemám, ale mám ještě. Si zaurobím sekérku. Oba nie, netreba. Klikujeme železo. Celkem dost? Je to vždy jenom... Já jsem No. zase zahučil dolů. Hej, A ta díra tyčky je by tu se mohly... nebezpečná. Tak bez taky drva by mohly stačit. Tak, prozatím tak. Jak daleko je tady to světlo? Je, jedna, dva, tři. Tři a pak jsou schody. Nemáš nějaký ty normální schody? Mám 7. Mám No. ještě vyrobit? Já tady chci ještě udělat jedno to světlo, takže... A Hop. kolik asi třeba? Nevíš? Akorát Kliknu. jedno, na jedno světlo. No, Já se mrknu, to ti kolik jich je. pomusím. 1, 2, 3, No tak 4, to. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak to 12 máš jich ještě je. vyrobit. No tak Díky. ještě vyrobit. Teď jich mám To je 8. yes. Tak teraz to už ti vystačí, ještě ti něco ostane, to máš. Tak. Ne? Jsem ti chodil. Jo, vidím. Kolik je tady těch ghostů? 3, já se toho jedno zmenším. Tak to zrovna. Tak. Jsem tu Má, znovu. otočili jsem v práci, než jsem chtěl. No, kde jsou ty schody? Čo? Já Kde jsou ty schody? Co ten jsem čertíček? ti chodil. Jo? No, jsem už asi sebral. Stačilo to? Obě mám ještě drevo. Normálně. Jo, dobrý, jako už to bude stačit, mám jich 7 a potřebuji jich už jenom pár, takže už to je dobrý. Dobré. Taky dokončím do strechu. No, ale za chvilku mi odejde lopatka. Pamätám v tej sérii, čo som ti posielal to video. No. Ako som tam stála také schody, kde som mal ten dom tak hore. V Jo. tých kopcoch a potom tie schody dole. To jo, možná kdy mohli zkusit postavit něco jako na kopci v tom Let's Buildu. No. Tady jsme si dali ten klasický svět a já jsem teďka udělal blbě. A kousnu mi pryč. A Já mám nebo... ještě 28.
Gostonu, tak Jo, chceš jich? on je něco v truhu, akorát, že já jsem ho položil blbě, takže jsem jeden rozmlátil. Já jsem ti chodil dole. Tak. Tak já se ještě skočím sebrat. Já tu jsou. Výborně. A ti řeknu, kolik jich máme. Máme jich přesně. Tři, necelý 400. 354 jich je. Pěkně. Tak v tom pekle jsme těžili všechno, co jsme viděli. No, natěžili jsme toho celkem i dost. Kvarce máme poměrně dost, myslím. Tak aspoň Je, nemusím. teď mám lagy. 10 FPS? Dobrý, srovnal se to? Ne, nesrovnal. Ah, pomoc, lagy. Děsí. Pod tou tvojí střechou tady teďka. Dobrý, už je to v pohodě. Aha, tam. To vypadá celkem zajímavý, ukáž? Skočil jsem to. Však jsme parkouristi. Jo. No, jako kedy. No, třeba ten Skypark. Kdo tam mohl můj počítač? Čakám. Vyhovorím sa. Já tady zkusím to už trošku udělat ten kopec, ale jsem měl na co napravit. Já jsem se zlákal, že what the fuck, já jsem v té trávě. Že what the fuck. Co to je? Mor. No, tady do jaký výšky to dřevo? Jo, to ještě ne. Asi ještě pojedem po dřevo. Že mi bylo Tak linie je 40. pryč. Každý spotřebuje tady 100. Co to na to Ako Skype dlho píše? sa to ťaží? Ako dlho sa to ťaží a potom to raz dominíš? Ja teraz tam vidím také miesto, kde urobím akvárium, lebo nemám ľad. Jo, a však to ještě čas. Já koukám do tlachu, jaký budeš mít. Už ešte si skočím po drevo. Keď to varím skočím, tak to myslím doslovne. Obralo mi to iba HP. Tak. Máme iba 200 a niečo. To sme si tak pri sebe. To všetko nevypotrebujem už. Jo, všetko, že to už bude v pohodě. Jak uděláme ty okraje tady ty? On to nějak zarovna do toho kopce, nebo to mám nechat jako vystouplý? Jestli na druhé straně, jak je tam ten okraj, že tam je najednou potom se zvedá to dřevo. Takže to Ne, jsem to tabulku použil. Ne. Tak. Myslím si, že dobré to vyzerá tu, kebyže se dá ještě hojna. Ale počkej, já tady taky ještě něco dodělám. Už nemám. Například tu ještě tyto tři. Kde je to drevo obyčejné? No to tu. Obyčejně dřevo, počkej, mám. Takhle? Nějakože hojnou před to. Jo. Počkej, tak já. Co? Jaké jsou ty wooden? Tak, no. Tu jsem to ani prvé nedával. Někde tu je vidno toto. Tak to si myslím. Nějako takto to už by som aj nechal, nech to je také prírodné. Já už teďka zkouším nějak udělat přírodní kopec. Pak si pozeral Pedra, ako tam urobil potom, ako tam ťažil piesok. Tak to bol tiež. A to by som dal potom tú hujnu. Tak už to Čo narovnám. tu? Neviem. Toto by som asi skopal. Alebo to predlžil. No skoro si. Počkej. To a tady podložím ještě tady. Myslím, že takto by som to nechal. Ešte tu dve a... Tak. Myslím, že to dobre vyzerá. Keď Jo. to zarastie. Pohoda. Já se vrknu na druhou stranu. No a tu teraz, tu som to tiež riešil, toto poď. Spozrieť potom. Jdu.
že tu. Toto. Úplně takto. Skoro by som. Alebo by som to dal ešte, že napríklad. Toto mi zase také. Ja. Toto. Za tu takto chyba tu potom. Neviem. Som to si. Lebo. Ja. Tak. Já si myslím, že to bude dobrý. Tak no, to zarastie trvalo, no tak. Už som sa teraz nejako bugol. Nechám to už asi tak. No celkom dobre to vyzerá, idem sa stále opozrieť z toho kopca na to. Co? Jo. Pěkně se tady začíná proměňovat ta krajina. Co o tom tady to můžeme nějak udělat? A jo, to bude dobrý. No a teraz tu. Tato by som asi celé posunul. Potom a jedno. Jo. A tu by bol taký priestor. Nevyužitý. A ja mám teraz napad. Hej. Už viem, čo tu bude. Dobre, to vyjde. To bude vyzerať dobre. To tu odkopnem. To potadí asi. Tak, máš bio drevo? Bílý, 25. Si, potom by som... Tady to Využil. odkopem, tady tu řadu, Au. Tak to, idem si... Už je zase noc. Je to sujebka. Aké nevím. schody tam dáme? Asi Já tie normálne. zase budu muset za Asi. chvilku končit, jo. Už budou ty tři. Se vyspíme. Potřebuješ takový spát? Nie, to je moja postel. To je jedno. This bed is occupied. Ukončíme to tady tak prosím tě. To se omlouvám, ale já dneska to tady s tím časem je takový trošku na. Hej, on to už mám. Tady ještě dělat ty schody, já mám ještě čtyři. Mne to teraz ešte tak, a to by sa urobilo akože. To potom toto to ani nemuselo byť, to je jedno. A to sa urobí napríklad za bria tie plot. On to sme tu vrátili. Sa urobí plot. A môže sa tu tak pozerať, alebo neviem. No to bude dobrý. Alebo tú väžu, čo som hovoril, alebo... Jo. Sa to ešte potom dorobí, tak môžeme. To můžeme už potom to vymyslet. Můžem teda? Hehe. Tak jo, tak počkej. Začnu si teď něco udělat. Dobrý, tak jo, tak. My se s váma teda pro dnešek loučíme, doufám, že se vám tady to kratší video líbilo a rozhodně příště zase budeme pokračovat a co ještě? Chceš ještě jako něco říct? Ne. Já jsem to teda trošku zamotal. Takže prostě, my se s váma loučíme a zase někdy ahoj. Čus.